gdy skończyły zázrak. La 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 la. Bom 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 bom. Lidi dali se do díla, pa, la, la. Všechno sami dělali. La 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 la. Jo, díla svoje vylepšovali a jen básníci a víly se smutně přes zlatý jameno otáčeli, protože tam v tý bájný arkády. Juhu, pořád ještě měli zázraky. Jo, lidi to ale už neviděli, oči svoje dopředu upírali, zírali, bam, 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 měřili, počítali. Zkoušeli, vylepšovali, la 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 la, zázraky už neznali. Zázrakem už nic neviděli, ale v Arkádii za tou brankou poezie, pa, ua, ua, ua. Zázračná zem pořád ještě má, králuje, tam obrazy, jo, la, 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 la. Sem tam putujou krásný živý obrazy, la, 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 la. Duše lidí, zvířátek, pa, i rostlin stopujou, yeah. Tohle vidí jenom ten, kdo za zrakem ještě oči má. Ten, kdo jen dopředu na plány, pa, ua, ua. Cíle nečučí, kdo se přes rameno svoje, pa, ua, ua, láskou naplnění otočí. Jo. Takže v té Arkádii víly a básníci sedí, jo, lo, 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 lo. Pa, ua, ua, a obrazy do duší jim letí, padají s úžasem básníci a víly, kouzelníci, snílci, jo, pusy mají otevřený, když na to všechno zírají, jo, co se jim v duši zjeví, jo. Tohle volání obrazů sledují já. Něco je táhne, tak tam putují. La, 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 la. Jo, tak v harmonii žijou, la, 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 s obrazama, pa, ua, ua, se spojujou. Jenže tohle skončilo, pí, dí, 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 kladivo do toho třísklo, pa, nějaký strašný, lidi byli jak praštěný, v
dopředu jenom viděli, něco plánovali, o něco se snažili, nějaký překážky odstraňovali, přitom někoho i podřízli, armády si postavili, sýpky a kolem velký zdi na ně se postavili a řvali dolů, to je moje, nedám ti. Jen ať se o to klidně bojuje, už neměli oči otevřený. Pro zázraky už je neviděli, už jenom makali. Soutěžili, bojovali, špekulovali. Pořád lepší zbraně vymýšleli, aby těm druhým krky podřízli. Co jim jejich majetky záviděli, hrabali, hrabali, bojovali. Zázraky už neviděli, na to místo ve svých kebulích už neměli. Protože zázraky jsou pomalý. Z nohy Arkádie v duši tichý já se zjevují. Tichá duše ale může být v těle žhavým rozběhnutým roztančeným. Pozor na to, není to žádná klinika pro vyčerpaní. To jenom dneska je tak dovolený, že když se duše těch jančených lidí zlomí, tak do kliniky jsou odsunutý, tam jsou pojištění, leží pilulky v baště, různý terapie, prachy jsou za to, no tak se to toleruje, ne, v Arkádii tohle není. Tam jsou borci a víly, pěkně svěží, běží, za ruce se drží. A mají krásný zjevení zázrační políbení. Ale když ty zázraky skončily, lidi na žertour, na žertour bude snažení závisti, strachu, se natáhle, jo, a dneska se mi zdá, že další stupeň dosažen byl, už ani nejsou díla, už jsou jenom prázdný skutky, činy, nějaký prostě aktivity, za každou cenu se něco dělá, aby prázdnota byla zakrytá, dřív alespoň dílo to bylo, i když třeba démonický, zlý, jo, destruktivní dílo, anebo tvůrčí dílo, co já vím, naplánovaný, promyšlený, od začátku do konce, bylo tam snažení.
dneska, ale co? Lidi většinou něco dělají, yeah, ani neví, kde to začalo, kde to skončí. Prostě jsou za to prachy. Do práce se chodí, je to nějak už rozjetý. Instituce fungují a kolečka se točí místo lidí. Jo, roboti jsou nasazení. A zázraky, pohody už jsou tak vzdálení. Místo nich jsou paranoidní stavy šílený. Jo, kolečka v kedlích jsou tak pochroumaný, jo, že různý šílený mazanice la, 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 v duších se zjevují. Dávno. Nemluví bohové, la, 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 už dávno nemluví řeky, hory, dole. La, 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 dotuší už dávno básníci a víle, kouzelní. Zahradníci na loukách nesedí, jen jsem tam nějaký anachronický básník na loži leží. La, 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 píseň kouzelnou zázračnou slyší. La, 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 la. A než kyselu půjde, poslouchá. Naladí se obrazy. Protože podobný vlnění podobnýmu cestu zkouzelní Arkádie si hledá. Možná i tvojí duši obraz tenhle hledá, možná je taky na zázraky zázračně naladěná. Jak si kytáru vem, nauč se, jak se to dělá. Já jí mám místo polštáře. Pa, la, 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 la.
a to nepíno, kebule posílám. Jo, tam neutralizuju a rozpouštím. Mama s Dionýzem, teda rozpouštím všechny ty hranatý frekvence, co nám dneska zahrady naplnili. Až bude také bude naladěná, až budou všechny ty vélany, wifiny, mobily přehlušený. Tak se v kebuli otevře zahrada malá. Původně, tedy originálně otevřená. A do ní vletí obrazy zázrační, co byly takým zrakem, jo? Co jsme je dosud neviděli. Co kolem nás smutně kroužili, pao, pokud už je úplně zabitý a rozpadlý nebyli. Nezáleží na tom, abyste hrát uměli, prostě musíte rozpustit, jo, ten nepříjemný pocit napětí, bzučení, co máte v kebuli. Možná, že se roky předtím musíte zbavit toho zapojení do pracovního procesu, takzvaně tvůrčího. Kdy makáte, jo, na něčem cizím, jo. Kde provádíte už jenom ty činy, takový ty okamžitý činy, prostě, že to musí být, jo, musí to být. Tak. Jinak se zblázním. Jinak co mám dělat? Ježišma. To je ten moderní očistec, jestli to bych takhle mohl trošku... Tam si tady Leona pod loket. Ten moderní očistec teda by byl takovým tím stavem vydržet tu prázdnotu, jo. Než se nám zjeví něco původního, vlastního, autentického, z naší podstaty, z našího nejhlubšího jádra, tak tam je prázdnota, jo. A zahrady naše prastarý jsou úplně pohřbený pod nánosem tisíciletí toho jančení, toho podnikání, toho dobývání, toho přeorávání zahrad k obrazu našemu, jo. Až z toho jsou potom jenom betónový, ocelový, skleněný města, jo. Kde se točejí vymyšlení jednotky, za který jsme prodali sebe a všechno kolem nás, tedy prachy, jo. Výmysl člověka. Pod vším tím letěm, jo, těma prachama, pod těma povinnostma, pod těma smlouvama a projektama. Pod těma nákupama. Pod těma tisícema uměle vyrobených obrazů, jo, jako jsou DVD
a filmy a paceále má. Pod tímhle vším jsou pohřbení. Ty původní prastarý obrazy Arkádie. Jo. Který ještě můžu vidět malý děcka. Nebo výjimečně zamilovaní. Nebo výjimečně vytržení umělci. Jo. Nebo v extázi erotického vášnivého tance prostě ponoření poslední žáci Dionýzovi. Jo. Nebo Erótovi. Nebo Apolónovi. Sem patří i výjimeční borci sportovní. Jo. Kteří běhají, skáčí, plavou, jančí, ne pro medaile, ne pro vteřiny, ne pro sponzory, ale pro radost ze slunce, z vody a z lesů, a z moří a ze silného horkého těla. Jo. Když se například pěkno promíchá také, tak se může prorazit ten nános pod vodu, jo. Náhadážek, což je 99% takzvané naší kultury, jo. Není divu, že básníkovi nakonec zbývá často jen to lože, kde jest obklopen svými tóny a svými obrazy. Paha, mnozí také pomocí drog, jo, paha, různých přírodních či umělých substancí se snažili pohlédnout za ten pověstný okraj, za ten horizont. Jako by jsme byli v nějakém kráteru, kde jsme úplně zanešený a zasypaný vlastníma iluzema, vlastníma výrobkama, vlastníma institucema, které jsme vypotili po tisíce let. Když jsme opustili tu naši Arkády. Jak se to stalo? Jak došlo k tomu pádu ze zázraku do toho jančení, dělání, spěchání? Ať to bylo jakkoliv, prostě jsme ztratili schopnost naplnit se krásou okamžiku. Jo. La, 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 la. Všichni chytráci řeknou, samozřejmě musíme jíst, musíme někde spát, musíme být v oblečení, jo. Jinak budeme se klepat zimou a hlady a budeme chtít utéct z toho strašného okamžiku, toho hladu a toho strachu a té bolesti. No ale každý, kdo se zabývá řemeslem, kdo pracoval na farmách, pokud se zaměříme na tohleto, jo, aby jsme byli najezení, oblečení, aby jsme měli příbytky, jo, tak není potřeba moc té fyzické práce a není potřeba ani moc času. Jo. Když nechceme prostě na tom vydělávat nějaký peníze, jo, nechceme to prodávat někomu jinému. A
a když nemusíme platit nějakým vydřiduchům nájemné za zemi, jako kdyby člověk, který se narodil na této planetě, neměl základní právo vzít nebo sednout si nebo obdělávat si kus vlastní jaksi země, že jo, to jeho tělo je částí země, tak to už je vrchol té zrůdnosti, té, jaksi, toho ega, že prostě skoupí zemi a potom ji prodává, jako ukradne tedy, že jo. Nějakým způsobem ukradnou ty majitelé pozemky a pak je prodávají, jako kdyby tohle to nemá být, jo. Jak se jednou dostaneme do tohoto kolotoče peníze, práce, jo, snažení, závist. Tak je konec s možností zjevování zázraků. Protože naše duše jsou tak vybičované tím počítáním, tím sledováním výhod, tím jaksi směřováním k nějakému cíli, jo? Že naprosto je vyloučeno, abychom se pasivně otevřeli okamžiku. A tam musíme setrvávat dlouho. Takové jaksi dětské čistotě a vyrovnanosti a vlasti, jaksi harmonie těla, jo. Než se naladí duše tak, že se zní, jaksi rozlije ta píseň a obrazy ji zaslechnou a inspirace a můzy a všechno to, co je jaksi to nejhlubší v našem nitru, jo? To, co nám souzní. Aha. Se nám zjeví a ukáže nám tu cestu, kam jít a kde být. To je ta otázka, kam jít, jo? To už je ta otázka pozdní, když jsme ztraceni, zbloudili jsme v tom labirintu vlastního snažení a byly nám podraženy nohy mnoha podvodníků, kteří jaksi, kteří jsme stáli v cestě, že? My samozřejmě taky jsme podrazili nohy jiným a všichni jsme v tom labirintu osudu zbloudili a nevíme kam jít. To samozřejmě se nám potom, po tom očištění, že zjeví, kam jít. Že to je to první předpoklad. Najít to svoje místo, jo, kde splyneme se zahradou. S potůčkem nebo s kopcem. Se svatým hájem, nebo s břehem skalnatým, na kterým šumí moře. Nebo s horou vysokou, na který šumí studení větry. Nám zjeví potom ty místa, tam dojdeme. Tam usedneme, nebo se tam
tam rozběhneme, tam se omijeme, postavíme oltář tomu místu, zcela jednoduchý, jo, protože bohové naši jsou ty stromy kolem, ty vysoký modrý azurový zvonce nebe, ty rozklenutý jsou nad každou krásnou silnou chvílí. A Bůh Kairos a s ním Eros se k nám skloní, muzy nás políbí. Oltáře naše jsou živlový hvězdatý. Jo, skalnatý, jo, voňavý, kytky na nich leží, jo. Čistá voda teče, jo, tělo naše je umytý, jo. Když na oltář země se položí, jo. No tak tam dojdete, jo, tam se tomu místu zasvětíte, ta samozřejmě neexistují nějaké pozemkové překážky, jo, protože všichni obchodníci, jo, jsou už básníci, tančí s loutnama, pá. A stydí se za to, že ten svůj jídáčský, lichvářský halíř vám chtěl vytáhnout z vaší prošoupaný kapsy. Chtěli za vás miliony, na vás miliony, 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 miliony. Za ty kusy země, který nikomu nepatří, já. Země matka naše, pá, volá dcery svoje, volá syny svoje, o, na ty svoje místa. Na ty svoje místa kouzelní, kde tělo její je právě tak naladění, aby vy jste tam byli doma. Takže skončí tohleto stěhování národů. Jo. Tady ta hypermobilita, flexibilita. To je podvod. To je prostě jiný výraz pro naprostou vykořeněnost, naprostou bezdomoveckost, vyrvanost duše z náruče života. Jo. To je předsíň smrti. Jo. A musíme doufat, že země naše la, nás zavolá, ať je přes prsty praští. Všechny ty spekulanty, pa, podvodníky, co by do ní vrtali, pa, co by z jejího těla život rvali a potom by jí ohraničovali, oplocovali, prodávali, jo. A hádali se mezi sebou, komu co patří, já. Země, matko naše,
la, jak to uděláš ze mě, o matko naše, jak je. Přes ty prsty praštíš, no tak to už není naše záležitost, nebudeme tam zase špekulovat, aby nás z toho nebolely kebule, aby jsme nebyli plní nějakého apokalyptického prostě fantazírování. Jo. My musíme hlavně vyladěvat těla svoje, duše svoje, hudbou, tancem. Prací smyslu plnou krásnou na zahradách, na farmách. A pomáhat si, nezávidět si, to je to nejtěžší. Zdravá výživa, pokud možno, jo. Práce, když už tak, právě biologické farmy, jo. Nebo umění, bez nároku, že by to někdo měl kupovat, že jo, samozřejmě. Máme to jako výraz naší vnitřní radosti, našeho naplnění. A léčitelská práce, jo, taky, jo, OK, ale vždycky poukazovat na to, jak došlo k těm onemocněním, jo. Aby jsme se neprodávali nějakým těm kapitalistům, co chtějí si zaplatit nějakou terapii, aby zase mohli trancovat zemi, jo. Skromnost, jo. Obřady prostě nalaďování, jinak ztratíme tuhle tu sílu. Vidíme, vidíme, co za zrakem schovaný je. Vidíme, vidíme. Pro nás zraky jsou la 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 otevření. Jo, do země naší jsme zamilovaní. A když na to místo dojdeme, když oltář postavíme, aha, tak najednou s úžasem uslyšíme ba, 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 píseň podobnou. Přišli tam kucí a holky, co naladění jsou, ale to stejnou melodii já. Spolu tam žít budete, spolu tam hrát, zpívat, tančit, milovat se budete. V náruči země, o, závidět si nebudete, protože naplnění, jo. Krás
jsou sílou, radostí a nekonečnou vírou budete. Zbyteční věci už dělat nebudete. Dílo vaše ukáže se, zázrak to bude. Pro vás ale ta-la-la každodenní bude. Tak doufám, že se mi podařilo melodramaticky přednést myšlenku, jo, kterou původně vyslovil velký filozof, který ho má moc rád, pan Ludvík Kláges, který v úvodu své 1500 stránkové knihy, jo, analytický rozum jako nepřítel duše, jo, lala, napsal, jo. Tam, kde není zázrak, tam, kde nemohl být zázrak, objevilo se nebo přišlo dílo. A tam, kde již nemohlo být dílo, objevil se nebo přišel čin, jo. Čili máme tu triádu. Zázrak, dílo, čin, jo. A zázrak je pasivní, zjeví se nám, když jsme otevření a naladění. Není tam nic aktivního z naší strany, jo. Teprve potom, když ho vykonáváme, to zjevení uskutečňujeme, tak samozřejmě musíme přiložit ruku k tomu zázračnému dílu. Jo. Dílo potom, to je ten mezistupeň, který přišlo potom i skončil jaksi zlatý věk člověka. Jo. Stejně jako u dítěte, jo, to malý dítě si hraje s kytičkou, s kamínkem v louži, jo, a je to pro něj všechno, jo, nepotřebuje žádný hračky, jo. Že naplnění silou země, jo, krásou, formou a barvou, dotykem vůní, zvukem. Ale to všechno jsou obrazy. To slovo obrazy, jo, není omezeno pouze na vizuální věmení, než i čich, dotyk, sluch, pohyb, teplota, vítr, zábal, větr, šumění moře, to všechno se nám zjevuje v duši. Ale jakoby obraz volá nás, volá. A kvalitou těchto obrazů je, že jsou prostě součástí přírody. Nedílnou, jak se říká, součástí. Ovšem neviditelnou pouhým okem a neregistrovatelnou našimi slavnými vědeckými přístroji, které jsme si vymysleli podle toho, jak jsme si mysleli, že ta příroda je udělaná. Tak jsme si vymysleli přístroje, které to všechno registrovali a potom jsme jásali, že jsme objevili, co jsme si vymysleli, jo. A jelikož jsme to chtěli všechno prodat, jo, sešroubovat,
Jo, na tom vydělat, jo, to zkontrolovat, no tak jsme si to naplánovali, aby jsme našli nějaký ty háky v přírodě, aby jsme svoje lana rozumu a matematiky a geometrie a chemie a fyziky zapjali, zahákli, a pak jsme tu přírodu naší matku roztrhali. Máme stroje uřvaný, v nich spalujem tělo matky naší. Jo. Jak haranti neposlušný, rozbíjíme, co se dá. Nic nám není svatý, až jsme starý, tak jsme taky roztrhaný, rozbitý. Nic nám nepomůže. Jsme prokletí. Takže tyhle ty obrazy, jo, co? Se zjevujou básníkům, zamilovaným dětem, malala umělcům, farmářům a sportovcům, co běhají a plavou jen pro krásu chvíle a pro radost těla svýho pružního. Milenci, co milujou se, jak kytky spojujou se v náruči země s úžasem a tělem putujou, a když je svoje spojujou. Jo, tak tyhle ty obrazy jsou tedy, jak jsem pravil, nedílnou součástí živelné přírody, jo, neregistrovatelné přístroje, ale prožitelné, strašné slovo, nebo zachytitelné v našich duších, které potom je prožíváme a máme jakoby dobrý pocit, že máme dobrou náladu. Něco na je blízko, jakoby, jo. Jsme naplnění neznámým, jakoby takovým, ale hlubokým citem opravdovosti. Já s úžasem hledíme na slunce, jak po mostě zlatým běží. Jo, na kolena padáme, když zelený lístky na jase v korunách stromů jasní. To je náš chrám, země naše kouzelná. Když bílí oči víly ve tmě u ohně se blísknu. La, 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 la. Poleje nás horká vlna vášně, jdem si k ní sednout. Nikoho neotravujeme, nikomu nic nenabízíme, nikoho nepodvádíme, nikam nespěcháme, nic zbytečného nekupujeme, peníze neznáme. Jo, pa la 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 la, no a když toto všechno se ztratí, jo, tak se rozjede industriální civilizace, hurá! Všechno se
se to vyrobí, pa, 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 pa. Sedláci, pa, s farem se vyženou do fabrik se nad svou, za prachy makat budou v nezdravém prostředí. Strach mít budou, že jsou ze země vyrvaní, už nic nemají čin, že musí platit. Nesmyslný věci vyrábět drahý. Na hudbu, na tanec už sílu nemají, že jo? Tak to byla ta akumulace kapitalismu, jak se říká. Manufaktury a tak dále, ale to zase začalo už strašně dávno všechno. Už v prastarých dobách, když vznikaly ty velký říše různých potentátů, válečníků, patriarchů. A když skončily ty krásné premediterální kultury, pala, na Krétě třeba, o který krásně psal pan Machovec, že? La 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 la. No a dneska jsme to dotáhli teda na ten strašný konec. Masového vraždění, jo, la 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 la, zrancování země. A hledáme cestu ven z toho, že? Protože jinak nás očekává smrt. La la, konec zoufalství, prázdnota, samota. Ta smrt není tak strašná v porovnání s tou samotou. Bolestí, zbytečností, ahahaha, odcizenou robotou. La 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 la. Spěcháme, něco divného děláme. Jo, na magický oka televízorů, počítačů koukáme, když něco hledáme. Bojíme se ale bejt sami sebou, na louce si sednout. La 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 la, opalo, za chvíli tady ty louky ani už nebudou. Nebo to bude skanzen života za vstupní, budete mít permanentku pro rodinu. Tam bledí z města přijedete z auta designovýho, vystoupíte, kartičku zasunete a pustěj vás do výběhu. Příroda bude naplánovaná, šílená doba poslední. Už tak už nezbyde jen, aby matka země se zachvěla, aby tohle všechno pohřbila. Už nezbyde, aby moře spáchlino, slunce spálilo, aby zase na pár milionů let tady ticho bylo. A kdo to vidí? La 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 la, ten krásný chvíle. Malý zázraky, pásycení. Mávce vypráví, jak to bylo. Vílu hledá svojí na chvíli. Položí hlavu horkou do její
je dlaní. Já doufám, že zázraky ještě se dějí, ale nic už opravdu pro tu zrůdu nedělá. Co život nejradši by zabila, prodala. Jo. Nic už pro ten takzvaný establishment nedělá. Zase je pro něj tady doba hippiesová. Lásku, lásku rád dělá, do války nechodí. V republikách, pojišťovnách, školách, tuhle moderní válku proti zemi už nedělá. Zahradu kouzelnou hledá. Tam píseň svojí na oblohy modrý zhledá. Zlatou tvář žij ve svých dlaních, moudrý slova poslouchá vyprávění o kouzelný arkády. Tělo svoje posílí, kameny zvedne, záhony otočí, tedy my už neotáčíme záhony, jenom je načechráváme jako peřinky. Lalalala, na těch našej permakultura. Kucí a holky, pau, a kytáry si vezměte. A na louky jděte, je jaro, tak si na ně lehněte. A kytáru místo polštáře pod hlavu si dejte, nebo na čelo si ji položte, na břicho, na srdce nevadí. Když vám to neladí, nic jinýho vám to nenahradí. Jo, nic jinýho kebuli vaší nenaladí. Jo, lo, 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 než vlastní melodie sdíla zázrak zase bude, až můze les pohladí, tak sdíla síla zázračná se rozline. Nikoho jinýho poslouchat už nebudete. La, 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 na chvíli kouzelníkama budete, pro ostatní hrát
budete a pro stromy kolem vysoký, pro potůčky modrý, bublavý Petr klíče na něj žlutý.